Ve středu 25.8. jsme se my, suchí IT piráti, vydali hledat ztracený poklad na prošecké chatě. Naše posádka se skládá z kapitánky Máje Sperové, kapitánova poskoka Vojty Gipse, kormdelníka Máni Ternera a kuchařky Ali Svenové. Byla to také bába z Mokřin, kterou jsme pozvali, Ukryla se v kadibuce, ale my jsme ji našli a dala nám mapu se slovy. Dejte na ní pozor, je jediná, co mám. Mapu jsme rozbalili a po důkladném proskoumání jsme vyrazili za pokladem. Po chvíli jsme v dálce zahledli kouřové signály od našich přátel zlých pirátů. Řekli jsme si, že jim půjdeme pomoci dobít za uhlovačku. Ovšem, když jsme dorazili, nikdo nebyl doma, tak jsme usoudili, že to zvládli bez nás a šli jsme dál. Cestou lesem se našim kormidelníkovi Máňovi povedlo upustit mapu do rybníka, kterou pak následně kapitánka lovila z vody. Mapa byla po vytažení nepoužitelná a tak se Vojta rozhodl porozhlednout po okolí, jestli nenajde nějakou alternativní cestu dál. Ale poté kapitánka vytáhla její Brusonový off-phone 12 Max Pro, zadala souzenice GPS a mohli dál. Ale když Vojta viděl, že jeho vlastní mobil není off-phone, rozhodl se ho pro dobro celé posádky a lidstva nechat na kolejích. Nyní mohli jít dál a taky zješli. Po nějaké době Ali zahledla v dálce divokého vašíka, jeden z velmi vzácných druhů zvířat. Zrovna dělal kliky a tak se naše posádka přidala, aby navázala kontakt s tímto divokým druhem. Když si jich ale divoký vašík všimnul, raději utekl pryč. Vojta se ho snažil chytit, ovšem beznadějně. Po cestě zahlédli na stromě záhadný totem, který očividně ukazoval cesty, ale s oufounem ho nepotřebovali. Cesta byla nadále klidná a spořádaná. Mimochodem vidíte toto? Tam byl kyčizvuk. Ano, právě ten zvuk. No nic, zpět k našim pirátům. Když jsme konečně dorazili do cíle, zjistili jsme, že je to po schodech, tak jsme šli radši domů.